Zdravím vás, drazí přátelé. Já jsem Rumen Sazdov, výtvarník, jsem už 55 let aktivně a žiju v Praze už 30 let. Byl jsem nádherně překvapený, když jsem dostal pozvání do projektu Očimáky pro nadační fond Reggae Base. A jednoduchosti tematě mě nadchla tak, že ještě první den jsem měl nápad o tohoto obrazu svého. Díky všechny organizační schopnosti managementu tohoto projektu se cítím já šťastný a doufám, že všechny ostatní taky šťastní, že děláme něco pro dobrou věc.